Bojíte se rádi? Jestli ano, vyražte do Branišovského lesa u Českých Budějovic. Tam se to podle místních strašidel jen hemží. Kolega Jaroslav Mareš se pokoušel zjistit, zda se tam skutečně děje něco tajemného, nebo jsou to pouze legendy. Sami uvidíte, že z Branišovského lesa přivezl ještě větší záhadu, než za jakou tam původně vyrazil. Strom přitahující oběšence, podivné přízraky mezi stromy, hlasy nabádající k sebevraždě. O tomto lese se mezi místními vyprávějí desítky legend. Špatnou pověst má už od středověku, kdy tady řádili lupiči. Tady někdy ve středověku vedla kupecká stezka. Prvními strašidly tak měly být duše zavražděných pocestných, ale některé legendy se dotýkají i současnosti. Jednou z nich je údajný masakr v sousedním vojenském objektu. Do jednoho z vojáků se měla vtělit příšerná bytost a na ostatní zaútočit. Tak se postříleli, jo? A ten jeden, který z nich zůstal naživu, tak během chvíli úplně zešedivěl. Výsledkem přestřelky z 80. let minulého století mají být nejméně 3 mrtví. O takové události by ale měly být záznamy ve vojenských archivech. V archivech ale nic není a událost popírá i tehdejší velitel jednotky, kterého se nám podařilo vyhledat. Jako velitel posádky a velitel svazku v Českých Budějovicích nevím o žádným takovýmto případě. Nic podobného se prý nestalo a ani stát nemohlo, ani za předcházejících velitelů. Výcvik probíhá úplně někde jinde a svévolné, samostatné, neorganizované chování vojáků se zbraní bylo prakticky nemožné. Na počátku 70. let zemřel po zásahu elektrickým proudem jeden z vojáků a místní povídačky tak celou událost za ta léta pravděpodobně zveličily. Už to vypadalo, že na zdejším lese nic záhadného není, ale po návratu z natáčení se na obrazu z kamery objevil podivný odraz. Nejde o klasické prasátko, ani o odraz slunce v objektivu. Pohybuje se nezávisle na pohybu kamery a při natáčení nebyl vidět. Nemáme pro něj vysvětlení, že by se tady přeci jen dělo něco podivného. Můžete tomu věřit nebo nemusíte, ale každopádně existuje mnoho lidí, kteří odsud utíkali daleko rychleji, než jak rychle sem přišli. Jaroslav Mareš, Prima FTV.